Zdravím vás, kamarádi a kamarádky, u dalšího unboxing videa. Dneska to máme na zvláštním místě a tady vlastně můžete vidět slunce. Nekecám, je to světlo, ale tak třeba tomu někdo uvěřil. Hele, nebudu zdržovat, vrhneme se na další unboxing od fitnessforyou.cz, což je obchod prostě s nejlepším, s největším výběrem suplementů za nejlepší ceny. A kdo nevěří, tak se fakt sakra podívejte. Navíc jako bonus tam máte 10% slevu na celkový nákup, pokud zadáte do slevového kuponu Carlos Benda, což se taky vyplatí. Kamarádi, jdeme na to. Dneska to bude sakra zajímavý, protože já mám pár dní před závody a v tomto balíčku jsou věci, které budu mít před závodama teďka, které akutně potřebuji. Potom, jak kdyby během nebo na konci závodu a co budu mít po závodech, jo. Takže teďka uvidíte balíkost, který fakt jako je trošku jiný než všechny ostatní, jo. Nebude to dneska taková ta klasika, nebude to dneska prostě jako že aminá, vole, a proteína zdar, ale dneska to bude opravdu zajímavé. Tak, já si to dám tady na bok, rozbalím balíček a vrhneme se na to. Co bylo super, že aktuálně tam potřebuju, to samozřejmě můžu říct, hlavně C, vitamin C a vitamin E, pokud se nepletu, a musel jsem ho mít jakože rychle. Co se mi strašně líbí, že prostě když to jeden den objednáte dopoledne, třeba do 12 hodin, tak opravdu druhý den už to v drtivé většině případů máte. Já se to dělám pokaždý, pokud samozřejmě vyberete produkty, které jsou na skladě. Což, co si budeme povídat, se prostě hodí. Kolikrát, když spěcháte, když prostě vám dojde ty vole, nevím co, třeba ten zrovna ten protein nebo cokoliv jiného, no tak ty vole, den bez proteinu to prostě přece neexistuje, že ano? Takže tohle je jedna z těch věcí. Počkejte, já se tady takhle přehodím a hodím takhle. A jdeme na to. Tak, máme tady obrovský balík. Už se to sype. To se musí nechat, takže opravdu vždycky je to úplně 100% precizně zabaleno. Jo? Tady prostě nemáte ani ty vole... A i kdyby v tom PPL-ku si s tím hráli fotbal s tou krabicí, tak těm suplementům by se rozhodně nic stát nemělo. Tak, to schováme, dodák a jdeme pomalu postupně ukazovat všechno, co tady máme. Budu to brát prostě tak, jak mě to tady padne. Takže máme zde nějaký testery, což máte vždycky, když uděláte nějaký nákup, jo. Já teď nevím, na jakou je to částku, když máte nákup, myslím, že nad 1000-1500, tak dostanete jeden nějaký vzorek, když máte větší, tak dva vzorky, jo. A když uděláte obrovský nákup, máte vzorku jak kráva. Já tady mám nějaký vzorek PhD protein. Proteiny od PhD jsou vždycky úplně nejvíc luxusní, jo, ale ten budu moci až po soutěži. Teďka už proteiny jako takový nemůžu, ale samozřejmě po soutěži si velice rád pochutnám, protože zrovna PhD chuťově patří mezi pecičky. Od Nutrendu BCAčka, to je klasika, všetci známe. Czech Virus Pure Elite, příchuť kokos, ten jsem člověče neměl. Tenhle protein, pokud se nepletu, tak jsem ještě neměl. Jsem strašně zvědavý na tu příchuť kokotu, teda kokosu, protože měl jsem párkrát v životě, myslím, já nevím, jestli to bylo Cytek a ještě jedna značka, kde jsem měl příchuť kokos a vždycky mi to hrozně nechutnalo. Tak schválně, jestli Czech Virus tady to prokletí, ty vole, zlomí. No, uvidíme. Tak, hele, já to tady asi stejně tak nějak jakože celý odsypu. Ty vole. A kdo to bude pak uklízet? Asi já, že? Tak, a jdeme na to, co zde teda máme. Beru to kamarádi, tak jak mi to padne do ruky, vše potom vysvětlím, ale se líbí, jak v té krabice to vždycky zůstává a jde vnitř. Takže, máme zde od Amixu Probio HD, co znamená, že v televizi to bude v HD rozlišení, tady tenhle produkt, jo, tam ještě i vevnitř jsou normálně ty. Dějte se, jak to z toho vytahuji. A to je jedno. Takže, máme tady kamarádi probiotika a hnedka řeknu, k čemu jsou dobrá. Probiotika jako taková prakticky můžete brát celoročně. Je tady 300 bilionů těch potvůrek. Takže, poslouchejte velice pozorně. Je tam 60 dávek. Čisté množství to je jako nepodstatný. Takže ProbioHD je super účinná směs 10 přátelských bakteriálních kmenů, což představuje 30 miliard jednotek tvořící kolonie, které mohou pomoci podpořit
pozitivní, já vám potom řeknu vždycky, já to nejdřív vždycky všechny ty produkty přečtu a pak vám k tomu řeknu svůj názor, nebo proč to beru aktuálně a tak dále. Pokračujeme. Které mohou pomoci podpořit pozitivní rovnováhu mikroflóry ve střevech? Je lépe stravitelná díky použití rostlinné kapsle TR Caps, které se střevávají až ve střevech a chrání tak obsah kapsle před působením žaludečních šťáv. Jedna kapsle denně, nejlépe s jídlem, nebo tak, jak vám doporučí váš lékař. Složení samozřejmě teďka tady jsou jako pojmenovaný ty, jo, probiotik něco, D111, bacillium něco, bacillium, lakto a tady tohle. Hele, úplně jednoduše, to nejdůležitější, co je zde i napsáno, tak je, že podpoří rovnováhu mikroflóry ve střevech. Kamarádi, proč to aktuálně beru? Nyní, když jsem v přísné dietě, mám 100% a velice, velice jakože brutální jídelníček, mám obrovské množství bílkovin, prakticky jenom z masa, a to jim jako denně, ty vole, kvanta kuřecího, hovězího, mám tam lososa, tresku, jo, a strašně tady tohle moc, tak to tělo tak jako dokáže fungovat a samozřejmě to tělo nějak pracuje. Ale tady tomuto rozhodně, nebo tady tohle tomu tělu rozhodně dopomůže. Protože přece jenom to ohromné množství, ty ohromná kvanta, masa, bílkovin a všeho, co samozřejmě putuje žaludkem, střevy a tak dál, to vstřebávání a všechno tady tohle, no tělo dostává sakra na prdel. A tohle je dobrý pomocník. Mnozí můžete namítat, hele, jako vyhožený peníze, tělo si s tím i tak nějak poradí, to je jistě pravda, ale rozhodně tady tímto pomůžete. Na závěr snad k tady těm probiotikům, ostatně i dávají to normálně třeba lékaři, že ano, když máte třeba nějaký problémy právě s zažíváním se střevy, s čímkoliv, někteří ano, někteří ne, ale někteří můžete namítat, hele, to místo toho si radši koupím nějaký BCAčka, místo toho si koupím nějaký protein nebo podobně, jo, tady tohle to je takový jakože, jak kdyby navíc, hele, je to suplement jako každý jiný a třeba zrovna na rozdíl od BCAček, glutaminu nebo prostě čehokoliv jako jiného, tady tohle fakt jakože může dopomáhat k tomu zdraví. BCAčka ty vám jakože, jo, tu regeneraci pomohou, oni nejsou špatný, ale v některých fázích, jako třeba u mě teďka v té nejpřísnější dietě, se hodí tady tohle, jo. Perfektní věc, probiotika. Mrkněte na ně, na webu Fitness for You, tam jich máte úplně mraky, mračna, ty vole, a mě tady tyhle přišly jako nejrozumější, a jich je tam spousta, jsou tam potom přímo jako i čaje a takovýhle různý věci, jo, to znamená těch variant je tam, samozřejmě, že Hafo, Horda a Houf. Tak, máme tady bulharský tribulus. Přečteme si to, jinak takhle to, kamarádi, vypadá, takováhle potvora. Tak a je to doplněk stravy, ku podivu. Tak, složení, jedna veganská kapsle, tyvo, to je veganská kapsle, vyhazuju, nedělám si srandu samozřejmě. Tady je hydro něco, propimety, jasný. 200 mg suchý extrakt bulharského tribulusu obsahuje 60%. A zase tady samozřejmě ty názvy dávkování, základní dávka je 3 až 6 kapslí denně ve třech dávkách po... Hele, já to přečtu ještě jednou. Dávkování. Základní dávka je 3 až 6 kapslí denně ve třech dávkách po jedné až dvou kapslích. Jo, už tomu rozumím, sorry. Zapijte dostatečně... Když je to trošku zvláštně napsaný, že? Tak jako matečně. Tak, kamarádi, nic víc tady k tomu není. Úplně jednoduše, k čemu je bulharský tribulus? Někteří samozřejmě můžou psát hlouposti a tak dále, a tak dále. Úplně jednoduše. Tribulus dokáže tělu pomoci s rovnováhou testosteronu, což je samozřejmě důležité. Ano, u jedinců, které berou anabolické steroidy, často se to bere při závěru kůry, na detoxu, aby se vám navrátil přírodní testosteron, tak tady tohle se bere také nejčastěji. Ano, to je pravda. Také je pravda, což musím říci, že samotnými tady těmi třeba tribulusy, jakýkoliv my, s tím testosteronem svým vlastním v těle až tak moc nepohnete. Ale, a teď to důležité, nyní aktuálně moje tělo se pere s takovými věcmi, že právě po soutěžích si hlídat testosteron opravdu se hodí.
Nyní mám 0 sacharidu, 0 tuku, jenom bílkoviny, dvoufázový tréninky, měl jsem do teďka kardia, vraždy a tohle všechno. Samozřejmě to tělo se s tím všelijak pere. Ten tribulus, pokud na to máte finance, tak je to dobrý pomocník navíc. A rozhodně se hodí nejenom, když sypete tak na koncu kůry, ale i prostě, jak kdyby jen tak, jo? Nevím, jak přesně to říct. A já to samozřejmě, bulharský tribulus, budu brát prostě... Uvidím, jestli přímo jako teďka už ho tam tak nějak hodím, anebo jak kdyby po soutěžích a podobně, ale je to věc, která rozhodně není špatná, kamarádi. Tak, jdeme dál, vezmu, co chytnu. Ano, vitamin E od Extrifitu, což je věc, kterou právě jsem strašně rychle scháněl, protože vitamin C, vitamin E musím do sebe házet právě teďka. A pokud se podíváme na český návod, tak doplněk stravy, vhodný zejména pro sportovce a charakteristika jednoduchá. Produkt obsahuje přírodní vitamin E, teď je tady jako miligramy a tak dál, rozpustný v tucích, které významně prospívá k ochraně buněk před oxidativním, to je slovo, před oxidativním stresem. U sportovců potřeba vitaminu E stoupá, a je nutné jeho ho doplňovat. Doporučuje dávkování, jedna kapsla denně. Tak, já si myslím, že nic víc k tomu není potřeba, jak kdyby říci. Prospívá k ochraně buněk před oxidativním stresem. Zkrátka, vitamin E, pokud jste v hardcore dietě, tak by tam prakticky vždycky měl být, jo? I když jste v normální dietě, tak vitamin E není tak drahý a jako... Já bych ho tam házel, jo? Cčko popravdě a Ečko bych tak nějak permanentně házel vždycky, když jste v přísné nebo v přísnější dietě, obzvlášť když jste v brutální dietě před soutěžema, před focením nebo před čímkoliv, tak to tam prostě mrskejte. S tím vitaminem E a C, který taky tady někde a vytáhnu, to samozřejmě i dopomáhá k tomu, že třeba já teďka jsem měl bordel v krku, ještě stále mám, bolí mě v krk. A samozřejmě zrovna to Cčko jako tomu taky trošku dopomůže. Jo? Je potřeba si také uvědomit, že v této fázi přísné diety, ten nejpřísnější diety, člověk jako má oslabený imunitní systém, je na všechno náchylnější. Vitaminy, kamarádi, vitaminy. To by bylo. Bereme dál, co chytneme. A to je přesně další věc akorát, ano, a to je vitamin C. V téhle jedné tabletě je 1000 mg, pokud se nepletu, což je úplně bomba. Já mám teda 1500 na den, což asi nevím, jak budu dělat, protože dvě je moc a jedna... Mám je 1500, ale asi budu brát jenom jednu, prostě 1000 mg na den. Tak, úplně jednoduše doplněk stravy, charakteristika vitamin C... Obsahuje vitamin C, který prospívá k udržení normální funkce imunitního systému během intenzivního fyzického výkonu a po něm. K normální tvorbě kolagenu pro normální funkci krevních cév, kostí, chrupavek, dásní, kůže a zubů. K normálnímu energetickému metabolismu, činnosti nervové soustavy, psychiky a imunitního systému. K ochraně buněk před oxidativním stresem, stejně jako Ečko. Ke snížení míry únavy a vyčerpání a zvyšuje vstřebávání železa. To vše je, kamarádi, vitamin C. Ono to teďka zní, tady tahle potvora opět od Extrifitu, jako absolutní zázrak, ale věřte nebo ne, vitamin C je opravdu hodně důležitý a asi bych ho nebral úplně celoročně, jako jo. Oni, myslím, že jsou i různé studie, že by se to ani myslím, že celoročně nemělo brát, i když vím, že někdo říkal, jako, že to bere celoročně a v pohodě, někdo zase, že ne. Asi bych si trošičku dával opravdu pozor, jak to C-čko dávkovat a tady bych šel úplně jednoduše čistě podle návodu. Což tedy návod, kde to je, obsah účinné látky, balení 100 tablet a je tady charakteristika... Doporučené dávkování jedna tableta denně, jo? A toho bych se, kamarádi, opravdu jako i držel, jo? I když, jak říkám, mě 1500 mg na druhou stranu, já mám, no teďka už ne, ale jako mám 110, 115 kg normálně a podobně. Každopádně to, co jste slyšeli a četli, nebo to, co jste slyšeli, jak jsem četl o vitaminu C, je to jedna z těch nejvíce snad základních věcí. Ať už pro sportovce, tak i pro lidi, kteří chtějí mít tak nějak normální, rozumný, zdravý životní styl, kamarádi. Vitamin C. Vitamin C. Tak, jdeme dál. Hop. A tu holotrop. Tak, máme tady omega 369. Mastné kyseliny, tuky a věc, kterou samozřejmě budu brát po soutěžích, ale prakticky ji budu brát celoročně, jenom ne v přísných dietách. Protože tuky omega 369,
prostě musíte mít. A já vám nyní přečtu, proč. Tak, doplněk stravy, vhodné zejména pro sportovce, charakteristika. Produkt obsahuje kombinaci 3, 6, 9 mastných kyselin, 1000 mg, blablabla, obohacených o vitamin E, který už tady stejně máme i samostatně, o vitamin E. Omega 3, 6, 9 jsou zdravé tuky, obsažené přirozeně v omezených a často nedostačujícím množství ve stravě. A jejich příjem je pro sportovce velmi důležitý. Velmi důležitý. Čárka. Obzvláště pak při dietních programech zaměřených na redukci tuků, vyrýsovaností či nárůstu svalové hmoty. Ano, jenom tak vysvětlím. Můžete to brát samozřejmě i v té dietě, ale ne v přísné, jo. V přísné prostě už bych to tam jako nedával. Když někdo zase může namítat, hele, ne, já to klidně dám i v přísné, to samozřejmě klidně můžete, ale já omega 369 jsem teda teďka dlouho neměl, naposled před půl rokem sám, nebo kdy, možná ještě díl, ale samozřejmě teďka právě díky Fitness for You a tady tomu omega 369 budu brát celoročně, kromě těch nejpřísnějších diet, jo. Tuky, mastné kyseliny jsou pro tělo sakra důležité a věřte, že ho nemáte dostatek. Jo? Ať už máte sebelepší, sebekvalitnější stravu, tak tohle se prostě kamarádi hodí. Tak, jdeme dál. Tak, máme tady od Scytecu G-Bomb. Jo, to vypadá, dějte se tu potvoru. Takhle to vypadá a máme zde G-Bomb 2.0. Nápojový prášek s obsahem různých forem glutamínu a kyselinou listovou pro podporu aminokyselinové syntézy a imunitního systému se sladidlem. Příchuť pink limonáda. Jsem na příchuť velice zvědavý, ale úplně jednoduše. Je to samozřejmě glutamin, kde ještě je pár nějakých vedlejších látek, ale to hlavní je to glutamin a to nejdůležitější, a říkám to prakticky v každém unboxingu, glutamin, pokud jde o aminokyseliny, tak je ten nejdůležitější. Nejdůležitější aminokyseliny, nejdůležitější z nich je glutamin. Glutamin do sebe sypu celoročně, což jste si jistě všimli, a platí to i teď. Přímo před závody ho dávat nebudu, ale po závodech i hned to tam budu mrskat. A možná jste si všimli, kdo sledujete ty unboxingy pravidelně, že prakticky v každém unboxingu mám nějaký glutamin. A to proto, protože ten glutamin do sebe opravdu hážu vrchem spodem. Jakože fakt vrchem spodem. Takže glutamin bez debat. Tak a máme tady Amino X kilovku, což je, kamarádi, pokud jde o příchuť, tak nejlepší amina, je to spektrum aminokyselin tady tohle, příchuťově, chuťově nejlepší amina, které jsem kdy v životě ochutnal. Měl jsem od nich už hodně příchutí, ať už kola, limetka, co tam byla, kola, limetka, meloun a ještě něco, a vždy to byla tam nejlepší chuť, snad co jsem ty vole kdy zabil, jo. Takže, máme tady dávka, jasný obsah, blablabla. Přírodně o mě, příchutě, to, co je to vlastně za příchuť? Jo, je tady příchuť, můžete vidět, jestli to teda vidíte, Blue Ras, jestli jsem to přečetl dobře, co jsem teda strašně zvědavý, jak to bude chutnat, protože zrovna tuhle příchuť jsem teda ještě neměl. Je toho mimochodem 1015 gramů, to znamená přes kilo, a jednoduše jsou tam samozřejmě všechny, je to spektrum aminokyselin, BCAčka, dokonce i vitamin B6, amino a blablabla. Všechno tady tohle, jo, kdybych to měl přečíst, tak to asi nenajdu. Ale prostě klasika je tam, jsou tam ty nejdůležitější aminokyseliny jako citrulin, leucin, sorry. Jo, a všechny tady tyhle věci. Já si jenom koukám, jestli je teda třeba i ten glutamin. Taurin, citrulin, už jsem četl, kyselin, příchutě, blablabla. Nejde to vidět, jo, popravdě je to strašně malým, ale já jsem debil, tady samozřejmě je to velkým, že jo. Tady je to totiž v češtině, tady to máte krásně obrovský v angličtině. Tak a je tam L-alanin, taurin, arginin, to ani ty vole nepřečtu, leucin, valin, izoleucin a tak dál a tak dál. Aminokyseliny a chuťově ty best of.
Což tady tohle samozřejmě budu moci až po soutěži, který až za nějaký tři týdny. Až za nějaký tři týdny to tady bude nachystaný. Samozřejmě do té doby to bude papkat mé přítelkyně Peťulka, která cvičí a nemá přísnou dietu, takže si to může dovolit. Kamarádi, a to nejlepší na závěr. To nejlepší na závěr, a to je věc, kterou můžu až po soutěžích, ale je to věc, kterou... Je to věc, kterou budu brát, no ne celoročně, ale nyní a aktuálně, jakože často. Tak, někteří možná víte, a já opět budu muset vytáhnout nožík. Kde mám nožík, jo? Tady. Někteří možná víte, že, už to možná vidíte, Vajder, co tam asi bude. Že po soutěžích možná budu mít zápas v boxu, to nevím, to uvidím, ale to je nepodstatné. Poté, buď hned po soutěžích, nebo chvilku tedy po soutěži, až budu mít po boxu, půjdu do objemu. A chci na sebe aktuálně v objemu napráskat 120 kg. Mimochodem, moje soutěžní váha tento rok, doufám, že se mi to podaří, by mi ještě měla být do 90, jo? Minulý rok jsem měl v objemu nejvíc 115,2 nebo 115,4, to jsem měl na pár dní. Jinak moje průměrná váha v objemu minulý rok byla nějakých 113, 112, chviličku 114 a na pár dní 115. Jo? Tam už to bylo velice náročné. Já teďka potřebuji v tomto objemu na sebe naplácat co nejvíce svalové hmoty. Teď poslouchejte, kamarádi, velice dobře. To neznamená, že budu žrat sladky jak to prase a prostě budu mít 120 kg, jako myslím si, jo, jsou to svaly. To znamená, že i v objemu, i v tom nejkrutějším objemu, kdy budu žrat jak to prase, budu mít nějaký jídelníček. Ale já už své tělo znám a to prakticky nikdo nedokáže, dokáže někdo do sebe napráskat za třeba jeden den prostě třeba 500, 600 sacharidů, 400, 500, nebo já nevím jako kolik, jo. A každý den a furt again, to je velice náročný. Ta strava, pevná strava tam musí být. Ale když to opravdu už je strašně, strašně náročný a vy na sebe tu hmotu potřebujete naplácat, tak se něčím budete dohazovat. A já se kamarádi, hele, se to otevřu teďka z té dobré strany. A já se kamarádi budu dohazovat tady tímto. Tak pojď ven, ty hajzle. Starý známej Megamas 4000. To je jak ze South Parku, jo? Tady to máme, Megamas 4000. Tady máme legendu kulturistiky Joeyho Vajdra. Je on Joey Vajder. To je jménem. Je to teda Němčour, ale to teďka neřešme. Prostě máme tady, kamarádi, sacharidák. Máme tady gainer, jak by někdo jiný řekl. A máme tady zkrátka doplněk stravy, suplement, který je v objemu pro někoho důležitý, pro někoho absolutně ne, někdo ho bere, někdo ho nebere vůbec. Spousta lidí, spousta i třeba předních kulturistů ho odsuzují, ale je to každého věc, každého názor. Já svůj názor jsem vám teďka řekl, proč ho já teďka v objemu za pár měsíců budu brát, jo? A to proto, protože vím, že klasickou stravou bych ten denní příjem sacharidů do sebe prostě nenaházel. A tohle mi k tomu pomůže. Co je důležité? Já to nebudu jíst jakože obrovský množství. Jen se tím budu... Vidíte ten tricák tady v tom zrcadle, tyhle? Jen se v tím budu dohazovat. Tak, pokud jde o složení, o nutriční hodnoty, tak třeba zrovna ten gainer patří opravdu mezi tu špičku. Tak, ale je to kurva v němčině, vole, což já teda německy neumím, ale to určitě odvodíme. Takže ve 100 gramech je 1,8 gramu tuku. Ano, ve 100 gramech. Jo, je to i v češtině, nutriční hodnoty. Takže ve 100 gramech 100 gramů tuku. Z toho 1 gram nasycený masné kyseliny. Tak, máme tady ve 100 gramech 66 gramů sacharidů a z toho 10,6 cukru, jo? Takže ve 100 gramech 66 gramů sacharidů, z toho 10,6 gramů cukru. Je to tady do objemu, ten cukr tam je, chutná to, kamarádi, chutná to úplně neuvěřitelně. A popravdě, napište mi schválně pod toto video,
jaký gainer je chuťově nejlepší. Já si ho schválně příště z Fitness Foru objednám a budu posuzovat. Pro mě od jakživa byl nejlepší právě Megamas čokoládový, pak ještě tam nějaký jahodový nebo něco jsem miloval. Zkoušel jsem potom ještě gainery, to už je hodně dávno, hodně to už je 3, 4, 5 let zpátky. Pak ještě nějaký, myslím, bulk. A pak to nebyl Megamas, ale byl to Mutant Mas, jo? A ten je třeba tak moc nechutnal. Ten Megamas mě vždycky chutnal nejvíc. Megamas, pak Mutant Mas a pak ten Bulk, ten byl chuťově takovej zvláštní. Takže mi schválně napište, který gainer je podle vás chuťově nejlepší a já si ho příště objednám. Jen tak mimochodem, proteiny, ty do sebe budu házet pořád, jo? Protein jako takovej, jo? Tak do sebe budu házet furt, ale budu to dohazovat tímto. Samozřejmě přítelkyně jako gainer moc nebude, takže ta bude mít, že jak kdyby sama nějaký jako pro sebe proteiny, ale neznamená to, že budu házet jenom toto, jo? Na noc stejně asi i v objemu budu dávat kasein anebo nějaký kvalitní protein. Ty proteiny tam jako furt budou, jo? Ale bílkovin jako takových bude o mnoho méně a sacharidů bude více a tuky bude taky samozřejmě tuky budou taky samozřejmě navýšené. Jdeme dál, takže ve 100 gramech máme 1,8 tuku, 66 sacharů, 10,6 cukru. Ve 100 gramech je 19 gramů bílkovin, což prostě je přijatelný, což je super. Vitamin C, pak už nějaký miligramy a tady tyhle věci. Jo? Je tam spousta, což vlastně jsem přečetl, to uvidím tak jenom v dáli. Jo? Tak tohle vlastně to jsem přečetl a tohle. A dívejte se tady ještě, kolik tam máme dalších různých jak kdyby, věcí navíc. Jo? Někdo prostě hodí jen prostě sacharidy, vole, cukry, protein trošku, aby se neřeklo a nazdar, ale my zde ještě máme. Vitamin E, vitamin C, vitamin B1, B2, B2, niacin, vitamin B6, kyselinestová, blablabla, je tam železo, zinek, jod, kreatin, monohydrát, nějaký druhý kreatin, monohydrátu, vidím, že jich je tady víc nebo co. Jo, to znamená, je tam ještě přece jenom nějaký jak kdyby bonus, já nevím, jak to prostě nazvat, ale není to čistě jenom ty vole sacharid, vole cukr a zdar, jo? Tak kamarádi, a to je pro tento unboxing všechno. Mohli jste tedy vidět suplementy, které budu brát po soutěžích, jako tohle. To budu mít, jak mi skončí soutěže. A ještě něco po soutěžích. Tohle budu brát na konci, ten tribulus na konci, anebo po soutěžích. Glutamin také. Ten tak podle mě, ten možná začnu šoupat mezi soutěžema. Já tam mám totiž asi rozpětí mezi soutěžemi 3 týdny, já ještě uvidím. Tak možná ten glutamin bych tam dával. Po soutěžích hnedka najedu na velice důležitou věc omega 369. A nyní aktuálně teď během soutěží i hned teďka ještě než mi začnou a jak je budu mít, tak probiotika, vitamin E a vitamin C. Tak jo, snad se vám toto video líbilo, já jsem velice rád, že jste dokoukali až senka. I hned, jak tohle video skončí, najeďte na Fitness for You a podívejte se tam na nějaké věci, třeba se vám něco doporučil, třeba ne, třeba tam najdete spoustu ještě i jiných věcí. A určitě, pokud si nevíte rady nebo cokoliv, nebojte se na mě obrátit a spolu už něco pořešíme. Tady na YouTube pod video až tak moc neodpovídám, ale můžete mi napsat například na Facebook, na Instagram, tam mi píše strašně moc, že tam moc nestíhám, ale teďka jsem si založil, že jak se to jmenuje, zrovna dneska, omlouvám se, že teďka si nespomenu, jak se to jmenuje, a tam to chci právě taky jako s lidma řešit, diskont, nebo dis něco, ono to původně bylo jako pro hráče, a tam právě si jako vytvoříte servera, tam máte různé jako témata, tady tohle. Bude to určitě, kamarádi, v popisku tohoto videa, tak úplně dolů, když si najdete, tak tam uvidíte můj Facebook, Instagram, Twitch, Twitter a potom právě tuhle věc. Třeba tam, když mi napíše, tak vám odpovím úplně na 100%, kdybyste měli nějaký dotazy na cokoliv. Takže ještě jednou díky moc, mějte se, užijte si zbytek dne a ahoj. Čau.